A my na téma navážeme, omlouvám jenom horší spojení s Pavlínou Nečáskovou. Na lince teď Zuzana Liscová, analytička Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Dobré odpoledne. Dobrý den. Proč to napětí uvnitř rakouské vládní koalice podle vás došlo tak daleko? Čím se to vysvětlujete? Já bych řekla, že za tím pádem rakouské vlády nebyla nějaká konkrétní velká událost nebo aféra. Myslím si, že to velice dobře vystihl jeden z politiků rakouské lidové strany, který řekl, že je lepší vlastně hrozný konec než hrůza bez konce. Myslím, že tím dobře vystihl tu situaci, že ta spolupráce v rámci té vládní koalice dlouhodobě nebyla dobrá, a že i přes řadu pokusů na personální obměny, nové programové projekty a podobně se prostě nedařilo ten vládní motor společně nastartovat. A angažuje se v této věci nějak rakouský prezident van der Bellen? Snaží se nějakým způsobem tu krizi moderovat? Ano, myslím, že to slovo moderovat je přesné. Rakouský prezident van der Bellen samozřejmě do toho dění vstupuje, ale řekla bych, že velice zdrženlivě snaží se vlastně všem stranám připomínat, že mají odpovědnost za dění v celé zemi a nikoli tedy, že by měly mít na zřeteli jenom svůj vlastní prospěch. A snaží se působit konstruktivně s tím, že v Rakousku je ta situace v současné chvíli relativně jednoduchá, protože s tím vypsáním předčasných voleb všechny důležité strany souhlasí. A kdybyste měla právě srovnat přístup rakouského prezidenta a toho českého, protože i v Česku je vládní krize a oba prezidenti mají z ústavy přibližně stejné pravomoci, tak byste řekla, že to slovo moderovat už by na české prostředí úplně nesedělo? Pokud můžu tu situaci porovnat, tak jak jsem říkala, v Rakousku je to snažší v tom, že vlastně tam není žádný spor o nějaké vládní posty, o to, zda ty předčasné volby budou či nebudou. Zdá se, že je to v současné chvíli přáním všech. To znamená, že to tomu prezidentovi neponechává nějaký zásadně velký prostor. Ale myslím, že na tom rakouském případu dobře vidět, jakým způsobem může vlastně ten prezident působit státnicky, nastranicky, bez toho, aniž by prosazoval v té politické krizi nějakou svoji vlastní agendu a snaží se tady působit jako prostředník mezi těmi jednotlivými aktéry. Rakousko už je tedy pravděpodobně jen krok od předčasných voleb. Kdo na nich podle vás může nejvíce vydělat? Která strana z toho nejvíce může těžit? To je samozřejmě otázka a to se ukáže v těch následujících měsících. Současné preference politických stran vypadají tak, jak říkala vaše zpravodajka před chvílí. Na prvním místě jsou pravicové populističtí svobodní, kteří vedou momentálně ty průzkumy s přibližně 32%. Asi 5% za nimi je sociální demokracie, která tedy momentálně vládu vede, na třetím místě jsou lidovci. A ti si právě od toho nového vedení, od Sebastiana Kurze slibují to, že by mohli svoji popularitu zvýšit a vlastně tím vyvoláním těch předčasných voleb profitovat a jakoby dále nestrácet, protože být tím juniorním partnerem ve velké koalici je vždycky velice nepopulární. My jsme loni sledovali ten komplikovaný proces při opakování druhého kola prezidentských voleb. Myslíte si, že by se mohlo něco podobného opakovat, a nebo že už se Rakousko poučilo a proběhne vše bez problémů? Já myslím, že ty události minulého roku byly pro Rakousko velkou lekcí a že si skutečně teď dají všichni veliký pozor na to, aby všechny ty procesy, které probíhají v souvislosti s volbami, proběhly korektně a v souladu se všemi pravidly. Rakousko si dnes od Evropské komise také vyslechne spolu se zeměmi Vyšegrádské čtyřky, tedy včetně Česka, kritiku za svou malou ochotu podílet se na unijním přerozdělování uprchlíků. Je tohle v Rakousku pořád, řekla byste, silné téma a může to figurovat i v samotné předvolební kampani? Tak téma uprchlíků nebo imigrace je samozřejmě stále ještě v rakouské společnosti relativně silné. Jenom bych ráda zdůraznila, že ta rakouská situace je oproti zemím Vyšegrádské čtyřky poněkud odlišná, protože Rakousko relativně vysoký počet uprchlíků už přijalo. Ono se jakoby výrazným způsobem podílelo na té relokaci nebo vlastně na jejich umisťování v rámci Evropské unie už do současné doby. A ten rakouský argument zní, že prostě do Rakouska tak jako tak relativně hodně lidí přijde i bez toho přerozdělovacího mechanismu ilegální cestou. Takže vlastně to je silný argument Vídně pro to, proč jakoby, by jim neměly být centrálně přidělovaní další lidé, o které by se oni měli postarat. Ale dá se očekávat třeba reakce nějakým způsobem politiků, kteří to budou obhajovat a třeba popřípadě i vystoupení samotného prezidenta van der Bellena, který při tom svém inauguračním projevu připomněl své vlastní uprchlické kořeny a také kritizoval xenofobní projevy části společnosti i politické scény.
Tak samozřejmě Alexander van der Bellen v této otázce má své vlastní postoje, ale ty postoje těch hlavních politických stran jsou jiné. Rakousko se po té své úvodní vstřícnosti ještě za bývalého kancléře Faymana víceméně otočilo o 180 stupňů a do značné míry je to dané i to velkou popularitou pravicově populistických svobodných. Vlastně ty ostatní strany se jim snaží sebrat vítr z plachet s tím, že vlastně budou přistupovat také na přísná opatření proti tedy přistěhovalcům. Takže já bych řekla, že ta diskuse tam samozřejmě bude probíhat. Prezident na ní může nějakým způsobem znovu jako moderátor nebo jako morální autorita vstupovat, ale ta reálná politika bude prostě na úplně jiné úrovni. A budou se na tom populistické strany snažit vydělat? Samozřejmě jako všude a velice záleží na tom, jestli třeba nedojde k nějakým novým dramatickým událostem během těch letních měsíců, které by znovu toto téma mohly silně do veřejné debaty vnést. Jak obecně Rakousko vlastně reaguje na takovou tu kritiku, protože nepřijde jenom z Evropské komise, ale ráno nebo dopoledne už také zasedl Evropský parlament ve Štrasburku a i tam zaznívaly negativní hlasy na to, že tedy některé země nejsou úplně solidární. Ale jak jsem jí říkala, vlastně ten případ Rakouska je trochu odlišný právě od těch zemí střední a východní Evropy, protože Rakousko poměrně vysoký počet, tedy v poměru v počtu jeho obyvatelstva uprchlíků, již přijal. A řada lidí v Rakousku, je tam řada ať už vládních nebo nevládních organizací, iniciativ, skutečně se o tyto lidi starají se aktivně o jejich integraci a podobně. Takže Rakousko má pocit, že vlastně ten příspěvek k tomu celoevropskému úsilí už v současné době jakoby dodává. Říká Zuzana Listcová, analytička Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, která byla naším hostem. Děkujeme za rozhovor. Naslyšenou. Také děkuji. Naschledanou.